Ahoj, já tě vítám u svého dalšího videa a dneska pojedeme linku 3 z hlavního nádraží na Červený vrch. V Simtu vezmu si tramvaj KT8 D5R.N1, pojedeme z dopravní podnik Ostrava. Tak, dal jsem si zima jasno, abych tam neměl mlhu, jelikož se mi z ní hraje trošku hůř. Ale i tak doufám, že se to užijete, takže odjezd máme za 3 minuty, asi chvíli počkáme. Zvednu sběrač, zapnu topení, to má skvělý zvuk to topení, to miluju přímo, fakt skvělý. Tak, já se přihlásím a máme 1501, 1501 tramvaj a kurz jdeme 0, jestli má prostě 03 si tam dám, sprdele. Dám si tu světýlka, hezky, fungujeme. No, každopádně. Doufám, že mi tam nevede dvojka, když ani nějak nevodíte, jede rovně, takže neodbočuje, takže mě nebude zdržovat. No už jde. Takže je dost pravděpodobně, že jak on mile odjede, tak my vyjedeme nabrat cestující a pojedeme směr Červený vrch. Aspoň se mi tady mezi tím vytopí to krásný KTčko, protože to je prostě skvělá tramvaj, se jezdí nádherně. Jak vidíte, na trojce tečka jezdí asi furt jenom KTčka, tady jede další. Všude jsem si vzal něco jiného, bych úplně vypadal jinak. Ale to KTčko je nádherný, právě. Fakt to mám rád tu tramvaj. A celkově jako ze všech druhů úplně. Za mě jako jedna z těch lepších tramvaj. No jasně. 3 KTčka už na trojici. Takže ano, dojede, už jede. Mi zapadne, no je, podle mě už může taky. Takže já si to dám dopředu a pomalu, ale jistě. Hlavní nádraží. Tak, nastupujte, zavřu dveře, aby jsem zbytečně větral, ale ještě nepojedu, protože odjezd máme za 12 sekund. Tak, 3, 2, 1 a můžeme jet. Já si tady dám dobré, aby viděli ty, co jsou tam. Příští zastávka Zvonařka. Příští zastávka. Počkám, až jsme osvolení. Tady na ty zvonařce vždycky máš zpoždění, to je úplně, vždycky máš zpoždění, protože prostě, když chci prostě pomalu přezajet, tak to prostě pak tady nejde, takže já se vám omlouvám a pojedu tady prostě 50. I když by to tady se mělo jezdit teda spíš 30, ale 50 to je stejně jako nezabiju. Nevykole, to je maximálně na to. Jsem si myslel, že tam ten černý věde. Měl štěstí. Ale to by mě hodně
Unařka. Otevřu dvířka. A zavřu dveře. Příští zastávka Palackého. Tady to rozjedu, zapnu bunkry a už viděli, že prostě dokončuju, že já se budu prostě najet. Což je do zatáček, myslím, že to prostě bereme maximálně 20 minut. Které je teda plzeňský Palackého. otevřu dvířka. Necháme lidi nastoupit. Výhoda je tady, že mezi Palackýho a Milady Horákové jsou 2 minuty. Příští zastávka Milady Hurákové. To dohnat, což většinou se tady dohání, což je dobře. Takže mám blinker. To mají dobře vyřešený, že když mám červenou já, tak mají červenou i auta. A nic se mi pojedám. Tady to je rychlý ty intervaly, že hnedka prakticky už jedu. A já. Za 20 sekund mám na odjezd, no, asi jo, to stříhám. Milady Hurákové. A rychle. Urychlíme to, že zapneme já. Dobro si výstrahu. A je na čas. Příští zastávka Veletržní. Příští zastávka je veletržní. Veletržní. Tak. Nevím, co to stalo. Každopádně, že zavřu dveře. Je, už mám spuštění. Příští zastávka je Novozámecká. Příští zastávka právě hrozně Novozámecká. Vyhybka. Je tam takový divný, těžší. Myslím, tam je teda 10, protože pak riskuju vykolejení. Super, tam proti jedoucí dvojici. No a to teda máme pěkný, protože tady teďka máme povoleno. Je Novozámecká. A teďka tady budeme čekat. A zavřu dveře. A čekáme. Doufám, že teda na skladový nikdo nebude chtít vystupovat, protože to je na znamení, takže pokud tam nikdo nebude vystupovat ani nastupovat, tak to prostě projedu, bez milosti. Tady nám projíždí další 2 plzeňské trojky, T3. Do Kopras.
Já mu můžeme jet. Příští zastávka Skladová. Zastávka na znamení. Tak konečně můžu jet. A nic se neděje, takže můžu jet. Nebo prostě nevím, co prostě jet, takže Příští zastávka Fakultní nemocnice. a na příští zastávce máme 30 sekund. Pomalu, ale ještě se tady hodím. Směr vpravo. Ale jas. Teďka tady je rozrtač. Nikdo nám bude říct. Fakultní nemocnice. Dál to na poptávku. Teďka jedeme na tovární. Příští zastávka Tovární. Tady se jenom vyčkáme, jsme se rychle. Odlučování hezky. Takže... Vypneme který. Ale pomalu, ale ještě už se blížíme do finále, ale neboli do rychlé části. Podle dálnice, nebo do silnice. Jakmile bude po mrázovce. Tovární. Ale už nabíráme zpoždění, takže abych to urychlil, tak já se tady můžu zapnout ten maják, že nebude jít prostě rychleji, aby se zbytečně nenabíral ještě větší zpoždění. Máme to na minutku tady, takže... Příští zastávka Mrázovka. Si dovolím. Zazvoním si. Mrázovka. A teďka pojedeme přes rychlostní výhybku, kde Příští 50 zastávka km Nové Zámky. Takže toho raz určitě využijeme a pojedeme tou nejvyšší rychlostí, kterou budeme muset, takže 50 km. Takže já se to budu, ale jestli budu vydat. A další kátečko, takže vykážeme, zablikám a zpátky, takže to je příjemné. To vidět LTčka, takže prostě přeju a jedeme na Nové Zámky. Kdyby se správně prakticky nás ještě 50, takže já to ještě teda dodržím, ale jakmile uvidím, že budu nosit rychleji, tak už pojedu. Myslím, že jsem nemusím, ale já si nebudu ty 2 minutky času. Ne, nemohu. Nové Zámky. Tak.
teďka všichni, že budou vystupovat na těch naznamení, takže prakticky nebudeme vůbec naštěstí ani projíždět, aspoň to bude trošku lepší. A na spojce na Kostelecka tam máme teďka jedině už 2 minuty. A víc tam naštěstí nemusíme mít, takže máme 0,4, takže už můžeme vyrazit teď. Zatím máme teda jenom bajska, Příští to je na zastávka 70 vysokoškolské koleje. Jo, už Zastávka na na znamení. 70, takže už můžeme. Takže hodně příjemné se projet. A už nám tady zkušíme normálně dveře, takže budeme muset stavit. Vysokoškolské koleje. Příští zastávka na spojce. Zastávka na znamení. Příští zastávka na spojce. Máme příjezd 18:05, takže za nějaké 3 minutky a 40 sekund. Doufám, že se trošku dostanu na tu 70 aspoň. Takže nabere Břeclav se na 30. A vlastně že už jsme na zastávce. Bude nám tady dokonce pan nastupovat, což je super. Na spojce. Zase na poptávku se zadáme, si vezrat, teďka už máme 19 stupňů. Tak. A jedem. Příští zastávka je tady Černokostelecká. Příští zastávka Černokostelecká. Zastávka na znamení. Tam nám určitě bude někdo vystupovat, možná i nastupovat. Radši zase někde se dobrá, ale pořád to stojí. A nám teda se v tyhle zmušené. A přece nemůžu. Tak, kde nám už to není. Kde nám zvaní výstupu. Ale to taky můžu se třeba v jedné pozici. To prostě nevíme. Ale zase ale budeme muset zase nevšimát, co nám tady ukládaný dveře. Ale já už mám, ale jistě musím nastavit. Černokostelecká. Takže, my už jedeme na naši poslední zastávku, což je Červený vrch. Vyjedeme za... aby jsem měl teda na čas, jo. Protože je to lepší. Příští Každopádně už jsme zastávka na konci Červený roky. vrch. Konečná zastávka. Jak mohlo říct, prostě konečná zastávka, takže... Pořád ale taky platí to, že prostě... Kdybyste chtěli nějakou hru, tak mi ji prostě napište do komentářů a buď vám vyhovím nebo ne, ale je dost možný, že vám vyhovím. Dejte mi třeba, napište mi to do komentářů, napište mi taky nějakou zpětnou vazbu k tomu,
jsem tu, protože abych věděl, jestli to mám natáčet nebo nemám. Bylo by to fajn, abych věděl. Každopádně my už jsme tady, takže pokud se to dokoukali až sem, tak Červený já vám vrch. moc krát Konečná děkuju zastávka. a Prosím, vystupte. uvidíme se příště. Čau.